tak jsme se s taťkou rozhodli, že půjdeme na ryby. Chceš tomu něco dodat? Dneska nejenom na ryby, dneska, protože jsme dostali možnost nějakým způsobem pomáhat klukům z Pětilistý růže, což je dobrovolná organizace, respektive nezisková, která se stará nebo má za snahu návrat původních druhů ryb do našich vod, ať už je to pstruh obecný ve formě potoční nebo lipan podhorní, a kluci vlastně na chovných rybnících tyhle ryby vysazují. Vysazují tam vlastně odikér, mají je v těch inkubačních nádržích a my dneska jdeme čistit ty inkubační nádrže. Z mého pohledu je to hrozně důležitý, hlavně tady pro Jeňu, a myslím si, že by bylo potřeba, aby si tím prošel každý rybář, protože ve finále člověk aspoň zjistí, že to není úplně samozřejmost, že nám něco v té vodě plave a že je potřeba se taky o tu vodu nějakým způsobem starat. Dneska bohužel je doba taková, že není možnost brigád v naší místní organizaci, což je ohromná škoda, protože já bych ty brigády osobně jako znova zavedl, protože pak bychom se k té vodě chovali všichni daleko lépe, než se chováme dneska. No a dneska budeme mít tu možnost si to poprvé vyzkoušet. Doufám teda, že nám to půjde, doufám, že budeme pomocníky a doufám, že u přátelé od Pětilistý růže nejsme úplně naposledy, protože je to věc, která mě osobně hrozně chytla za srdíčko. Je to fakt jako parta rybářů, kdo neznáte, koukněte, a myslím si, že je to fakt důležitý, aby každý z nás nějakým způsobem takhle přidal ruku k dílu k obnově našich vod. Protože když to tak bude, tak třeba jednou tady Jenda bude vykládat svému synovi, jak když byl malej, chodil s tátou na ryby, ale těch ryb nebylo tolik, ale dneska už je těch ryb daleko víc. Co ty, Honzíku, jak se těšíš? Já jsem hlavně zvědavý, jak se to dělá. Jo? To dneska uvidíš, takže zkusíme i vyspovídat Michala Jášu, který tam s náma dneska bude. No a po cestě zpátky, když už teda jako někam jdem, tak máme pro ty v autě a vyzkoušíme prohnat nějaký místní plouště. Ale je únor, 7 stupňů, uvidíme. Doufejme, že něco chytneme vůbec. Tak jo, takže teďko jedeme na inkubační schránky a uvidíme potom, co je jak s rybama. Takže zatím. Čau. Přátelé, jedna reklamní vsuvka. Kdokoliv pojedete přes Krumlov, doporučuji pekařství Nodes, nejlepší bavorský vdolky, prostě všechno. Jo, tam mají ty výborní. Jdeme pro ně. Jak jsem říkal, to je hromada jako hrom a nejlepší vdolky, jaký jste kdy jedli. Pravda. Takže doporučuju. Učený hnědej. Navzadu. Takže takhle to v podstatě nezvedneš? Jo, Jenom malinko, trošičku. Jenom malinko, aby to bylo pod vodou a jo. Super. Vidíš, tady máš to čištění zubů těm pstruhům. Se ptal mladej, co budeme dělat, tatínku? Říkám, půjdeme s trošku čistit zuby. Fakt, jo? V podstatě jo. Zajímavý je, že ta rybka ještě teď nemá ani protrhlou plamku. No. Nemá? Ještě ne, ještě si ji neprořízla. Váčkové. Si se musí opatrně. Dobrý vyklívaný většina z toho. A už pěkně makají. Jsou tam nějaký mrtvolky, ale většina je živá. Hezky. Zkusím teď malinko přizvednout, aby se to nemělo moc dělat. Vidíš to, Jení? Vidím. Za mě uteče. Nejde několik druhů, bývá dlouhonohej, ale toho bych poznal, to se dá.
Krásnej. Je tam! Ty bláho! Gratuluju. Je tam! Tak čau. Ty bláho! Gratuluju. Tak co? Jenda taky měl nějakou veverku? Měl jsi veverku? Měl? Ne? Tak jo, tak my pojedeme domů. Potáhnu taky, to nemá smysl. Takže Jenda nás dneska přichytal. Aspoň tak. Tak, ahoj všem, odjíždíme mokrý, spokojený, táta bez ryby, ale Jenda S potočákem 35. Teda 30 rovný. on vyroste ještě v průběhu času. Co jsem chtěl říct, dneska jsme si užili naprosto famózní den s Michalem Jášou z Přátelé od 50. růže. Bylo to úžasný, bylo to osvěžující, dověděli jsme se, nebo aspoň já, spoustu nových věcí. Co ty, Honzi? Já jsem se dozvěděl také spoustu nových věcí. Chci všem předat jednu hlavní myšlenku. Choďte s těma dětma ven, choďte s těma dětma k vodě. Má to smysl, i když odjíždíte mokrý, spocený, unavený, špinavý, tak ten čas, který ty děti stráví venku, je to nejvíc. Co to by to dalo dneska, Honzi? Splnil jsem si přání, aby moje první ryba nebyla moje první ryba tloušť nebo plotice. Aha, tak to si povedlo na výbornou. Mimochodem přichytal nás oba dva, jo, takže pstruha, co jste viděli, je jediná ryba, ale byli jsme jenom hodinku, protože je hnusně, prší, tak jsem to nechtěl úplně hrotit. A co si odnášíš od těch plůtků? Vylíhne z té ikry, tak má na sobě ten žloutkový váček, nebo z kterého čerpá tu potravu? z kterého čerpá tu potravu a potom, když váček přestane fungovat, tak mu on zaroste do břicha a pak vyplave ven, protrhne se mu díra do pusy a nadechne se trošičku vodičky a z toho se mu Vzduchu? trošku vzduchu, tak z toho se mu potom utvoří Plynový váček. A jak všichni víme, díky plynovému váčku ryba může plavat, ale v životě mě nenapadlo, že to funguje tak, že normálně vyplave na hladinu, lokne si vzduchu a on se tam sám utvoří. Zajímavé číslo, nebo taková druhá zajímavost, co si dneska já odnáším, je vysoká mortalita těch jiker. Michal říkal, že z toho celkového počtu se 30% těch jiker, těch malých pstroužků, promění v ty pstroužky, které my dneska vídáme dnes a denně na vodách, nebo dnes a denně ne, ale vídáme je na vodách. Nedokáže si nikdo představit tu práci, tu úsilí, který to stojí, a za mě je to hodně důležité. Já jsem rád, že u toho Jeňa mohl být, protože žádnou rybu už nebude vnímat jako samozřejmost a jako jednoznačnost, že to v té vodě je. Já osobně bych byl pro to, aby se znova zavedly brigády, protože kdybychom všichni přiložili ruku k dílu a udělali něco málo pro naši vodu, tak ty vody by dneska vypadaly všechny úplně jinak, a to se nebavím jenom o bordelu, ale celkově o tom, jak si někteří naši kolegové těch vod dokážou nebo nedokážou vážit. Takže já určitě budu Honzíka tady v tom podporovat, pokud bude Honzík sám chtít,
a doufejme, že to nebude naše poslední video s přáteli od Pětilistý růže. Kdo neviděl, doporučuji YouTube, Facebook, Instagram, veškeré platformy, stojí to za to, jsou to kluci na správném místě. Jo, pravda. Je něco, co bys si chtěl říct ty? Ne, že jak jsem chytil toho potočáka, tak je neskutečný, že i přes tu zimu aktivně vyjel, aktivně zabral, aktivně bojoval na tom prutě. To je pěkně zajímavý, že když jsem ho vytáhl, tak se ani nehnul. Nechal se normálně změřit a pustit se do vody. A víš proč? Proč? Protože určitě věděl, že je hajný a že ho musíme vrátit zpátky. Ale ve vodě bojoval jako kdyby měl 40. Nekecám. Takže zážitek, plný den potočáků a děkujeme za to, děkujeme vůbec za tu příležitost, že můžeme přidat ruku k dílu a makejte u té vody, snažte se, ať to není jenom o rybách, ale ať těm rybám taky něco, přesně tak, ať těm rybám taky něco vrátíme. Pokud máte i u vás někde takovouhle organizaci, investujte tu hodinu, 2 měsíčně do toho, abyste těm klukům pomohli, že doopravdy to za to stojí. Je tak? Jo. Tak čau u dalšího videa. Čau.